Jirka ošetří. Nediv se, přece nezmlátí svýho velitele. Debaty až zítra, makat, makat! No! Milan, krejse, krejse! Stop, stop, stop! Promiň, Milane, já myslel, že to zblokuješ. Nestalo se ti nic? Tak si ty kyde, nebo si to s tebou rozdám. Příště. Že se hodí marot, než bych se nechal trkat od toho bejčka. Aspoň vidíš, že moje nominace byla správná. V neděli na mistrák nastupuje Rákosník, jasný? Pojď. A teď polotěžka, pánové. Tonda, Petr, na sál, mistránci. Ten Kramoliš, co tě čeká v neděli, mě už dvakrát udělal. Musíš si ho držet na distanc, nepouštěj ho k tělu a tahy ho za sebou, on nemá dobrou fyzičku. Nebo já ho utahám. Já vím, když dvě kola uhlídáš solar, viď? A zítra ve dvě na střelnici. Proč? Je to rozkaz soudruhu desátníku, trochu si zacvičíme. Provedu soudruhu poručíku. Palbu zastavit, zbraně odložit. Tak pojď. No, 3 desítky, 2 devítky, dobrý. A ty? 7, 16, 23. Pětka ti někam ulítla. No, nic si z toho neděli, já už to cvičím 4 roky, ty teprve 2. Párkrát si to ještě zkusíme. Až po neděli, abys nevyšel z formy. Co je? Soudruhu poručíku, dozorčí roty Vojín Roček. Máte se dostavit k veliteli. Posíláme 12 nováčků do výcvikového prostoru vězek. Soudruhu poručíku, určuju vás jako velitele přesunu. Návrat zítra ráno a vezmete zpátky nějakou přebytečnou výstroj. Podůstojníka, který vás bude doprovázet, si vyberte sám. Odjezd 17:00. Provedu. Pane veliteli, odsouzený Denk. Copak? K čemu dneska takovej fofr, co? Slíbil jsem mistrovi, že to zmáknem za šichtu, tak jsem kluky přemluvil, aby sebou trochu hodili. No dobrý, Denk, dobrý. Pokračujte. Ano, pane veliteli. Tak dneska, no? Dneska už závod. Tak makám, jedu, hoši, jedu. Hlídat čas, oba dva. Pozor! Soudruhu poručíku, desátník Rákosník. V pořádku, velte nasednout. Pravo, vok! Nasednout! Thank you.
Velitel ložní plochy, 10. Krákosník. Pane veliteli, četa skončila práci. Dobře. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. V pořádku. Odchod do umývárny. Pravo, bok. Pokorej, chod. Malý. 48.13. Vidlař. 32.20. Slabý hout. 33.30. Procházka. 48.12. Hejný. 41.10. Sláma. 23.20. Janoušek. 21.30. Starý. 28.12. Stránský. 25.09. Fára. 32.12. Majer. 24.32. Volařík. 21.37. Stibral. 12.05. Nový! 39.20. Já bych potřeboval, jestli bych... Já vám nerozumím, mluvte nahlas. Potřebuji si odskočit. Prosím vás, tak běžte, člověče. Klokočník! 25.20. Noha! 29.40. Výborný! 22.24. Kolesa! 31.39. Hof! 25.15. Jánský! 32.14. Kopecký! 31.19. Deň! 26.10. Tak co je, co je? Volařík! Pohyb, pohyb! Dělejte! Kolik je hodin? 18.44 přesně. A za jak dlouho tam asi budeme? Doufám, že před 10. Jenomže nevím, před jezama je to strašně zamotaný, jsou tam samý polní cesty. Vyznáte se tam? Máš mapu, ne? Kousek dál je fajnový motorec, tam bychom mohli zastavit na kafe, ne? Jo, to by šlo.
No, co se děje? Nechte si ty srandičky, jo. Deng, zvedněte ho. Tak vy jste neslyšel? Já nevím, pane veliteli, ale to vypadá na infarkt. Poledne říkal, že ho pálí na prsou. Hej, mejster! Zahoj to nebo ho poddělá! Tak co neslyšel? No mám to do tebe naprát! Pojď to na sedačku. Pracky nahoru! Sejmi ho! Ferdou! Zbláznili jste se! Ty co, vole! No co je, jdi na hajzlu! Ale to bez vámi nejde. Jeď! Hej, za ní! Vazejte! No vypadněte, jděte do hajzlu! No slyšíš, jděte! Vazejte! No neslyšel jste, jedu! Ty taky vypadni. Co chce blbnout? Nerozuměl jsi? No vypadni! No neblbni! No vypadni! Ano, neblbni! Neho! Neho, Hargot! Neho! Řekli jsme žádný mrtvý! Padej! Mázej odsáď! Jedem! Ještě jednou? Ne, děkuji. Major s tebou počítá do DDŠky. Tvrdí, že by mohl být z tebe dobrý velitel, věř mu. Jenže já jsem slévač. No a co, já jsem vyučený nástrojař. No já vím. Chci jít na průmyslovku. To uděláš dobře. Chci se uženit, hned jak tohle sundám. Aha, takže za pár. A která pak je ta šťastná? Ukaž. No počkej, to je přece Marcela, co bydlí dole u nádraží. No. Já jsem s jejím bráchou chodil na učňák. Ještě pořád tak pěkně zpívám. Jak se vezmem, tak chci jít na konzervatoř. Študovat budu při zaměstnání, to nějak zvládnu. Tak to seš teda chádr. To ti nezávidím. Víš, co to je za makačku? Soudru desátníku, ať kluci zaplatí. Jdeme. No jdeme.
Okresní oddělení VB Plzeňích, praporčík Hanoš. Naše hlídka našla v prostoru Klokočná váš autobus a oba příslušníky eskorty. Hlodák i těžce zraněnší mají celkem v pořádku. Podle sdělení velitele eskorty jsou na útěku odsouzení Denk, Volařík a Fára. Jsou ozbrojení. Vyhlašte bezpečnostní opatření. Rozumím. Vyhlašte poplach. O půlnoci jsme na čáře, vole. Já sám. Ale já by se posral, Fáro, až půjde do tuhýho. Neboj, to zvládnem. Jedeme v tom spolu. Pamatujte si. Buď projdem, nebo pojdem. Co je? Hele. Jestli tam ty už přišli na to, že jsme jim šlohli auták, tak to je průšvih. Hoši, zaplácejte vlátem obě čísla. Napad, vole! Co víme o pachatelích? Karel Denk, Zdeněk Fára a Robert Volařík jsou recidivisti. Podle všech svědků násilného útoku je vedoucím skupiny Denk. Po páté trestán, poslední trest za loupežné přepadení 6 let, odsadil zatím 3,5 roku. Chování po dobu výkonu trestu vzorné, pracovní morálka příkladná. Ze 17 odsouzených, které pachatelé zahnali do lesa, se jich v krátké době 15 přihlásilo na oddělení VB v Dolní Vřesové. Jeden se vrátil přímo do ústavu, chybí vězeň Hof. Autobus byl naposled spatřen na křižovatce u Tří křížů. A tím získáváme první poznatky o směru. Prostor uzavíráme všemi silami, které máme k dispozici. Druhý uzávěr se právě provádí v rámci kraje. Podle potřeby bude rozšířen. Takový je první rámcový obraz akce. Dotazy? Navrhuji prověrku osob, se kterými se pachatelé dříve stýkali. Souhlasím, proveďte. U druhého náčelníku uprchlí Fára a Volařík byli v prostoru Lískova ve 22.15 zadržení. Výborně. Donutili mě, abych šel s nima. Já jsem nechtěl. O ničem jsem neměl páru. A Fára mi řekl, že když s nima nepůjdu, takže mě rozstřílí na cucky. 15 svědků shodně vypovídá, že jste se aktivně zúčastnil přepadení. Lžou, no kecaj! Já jsem tam akorát seděl, no. Zmocnil jste se samopalu a podílel jste se na těžkém zranění jednoho ze strážných. A to není pravda! To udělal Denk! Budeme vás konfrontovat se svědky. Ne. Tak to teda ne, to nechci. Já jsem nic neudělal. V tomhle já nejedu! No slyšíte? V tom já nejedu! No vážně! V tom nejedu! Ne, prosím vás, ne, to já ne! To všechno Denk! Denk ten svině sliboval, že zná místo na čáře! On sliboval, že nás dostane přes hranice! Přistávate tedy, že jste se zúčastnil napadení dozorce Lhotáka? Ne. A že jste se zmocnil jeho zbraněm? Ano, ale ne zbraně! Zbraně ne, to Denk! Denk, já ho jenom svázal. Ale vy jste vážený útok svým činem umožnil. Ano, já
jsem tam byl, a to všechno den, prosím vás, je to gauner, ujel a přijel mi nohu, já za nic nemůžu, to on všechno vymyslel, já už nemůžu. Čí je ten nákladňák venku? Ten sedí vedle. Tamhle ten. Ten v té bundě? No. Dobrý večer. Vy jste řidič od toho nákladňáku? O co jde? Pojďte něco vám ukážu. Co je, teď já už končím. No prosím, pojďte se na něco podívat, prosím. Tady je to v pořádku, ale podívejte se pod výtku. Co? Dole vzadu. Kde? No dole, podívejte se pořádně. Vidíte to? Zde Javor, zpráva pro všechny základní útvary a hlídky. V případu pátrání po uprchlých vězních bylo zjištěno, ano, že Deng Karel rozumím. Odcizil osobní vozidlo Škoda 120L, barvy Topaz, státní poznávací značky PJ Petr Josef 01-24 a s tímto odejel směrem na Klatovy. Hlídky číslo 18, 25 a 34 zaujmou stanoviště na silnicích číslo 27, 184 a 185. Zde budou provádět kontrolu vozidel. Pozor, je ozbrojen. Dbejte zvýšené opatrnosti. Konec zprávy. Včera jsem vás viděl s vaší sestrou.
To jsi mě musel s někým splíst, já sestru nemám. Teď vám byla podobná. Co je to? Stalo se to někde u Lískova, to je asi 20 km odtud. Dva už chytili, ale ten se tím je ozbrojen. No ale tudy snad nepojede. Nevíte náhodou, kde bychom měli odbočit na jezi? Až projedete Višňovou, tak hned za vesnicí se dáte doleva. Je to taková mizerná okreska, pak se dostanete na polní cesty, ty jsou ještě horší. Držte směr pořád ke kopcům. Tak děkuju. Hlášení pro všechny vozidla. Hledaný Deng odcizil v Luštěnicích nákladní vozidlo značky Tatra 815 národního podniku Konstruktiva. Z místa činu odejel. Řidič vozidla byl nalezen mrtev. 24 rozumí, zůstávám na příjmu. Co se děje? To není naše starost, jeďte. Kam teď? No směrem ke kopcům. No ale kopce jsou i tamhle. Teď jsem to říkal, zase jsme bez večeře. Desátníku? Slyším. Všichni zůstat na místě. Rozumím. Vrať se! Projel. Tudy taky ne. Mohl opustit vůz a jde dál pěšky. Nevěřím. Takový nákladák se přece nemůže ztratit.
Ten bychom našli i v noci. Před ránem nic nenajdeme. Od místa činu máme 3 záchytné body. Všechny vedou na jeho západ. Fara nám řekl pravdu. Míří k hranici. Požádejte útvar pohraniční stráže o vyhlášení pohotovosti. Provedu. Tonda, do nejbližšího špitála Fofrem. Oba. Krucinále, courejte se tam. Chcete kamaráda do špitálu. Co když šel stejnou cestou? Tím líp. Jednička, jednička, já 24. Našli jsme mapu, zakrvácený obvaz a stopy nákladního auta na polní cestě směrem na Rosov, asi 2 kilometry jižně od Višňové. Rozumím, ale jistěte prostor, ničeho se nedotýkat. Se svým vozem jeďte po stopách. Pozor, pachatel je ozbrojen. Podávejte průběžné hlášení. Prostor zajistí 28. Zůstávám na příjmu. Thank you.
Ty polní cestě urosovat a stříleli po vás? Jo. Jardo, zavolej operační středisko. Vrak nemůže být daleko. Já ho znám. Je to zootechnik ze státního statku v Kališti. Vracel se zřejmě domů. Motiv činu je jasný. Denk potřeboval po havárii nákladňáku další vozidlo. Jde o modrou škodovku státní poznávací značky PM9630. Tři mrtví, dva zranění. Soudruhu poručíku, spojte mě s velitelstvím vojsk ministerstva vnitra v Hrádku. Musíme uzavřít další prostor. Určuju vás v letovém vozu. Odvezete raněného do nemocnice a pak se i hned spojíte s letovým popem. A co mám říct, kde jste vy? Já si ho najdu. To bude průšvih. Nediskutujte a splňte rozkaz odjezd. To beru. Zajistěte místo a počkejte na výjezdovku. Jedeme po stopě. Dívejte se doleva, je tady spousta lesních cest. Všechny je musíme prohlídnout. Ale poručíku, každou chvíli může k něčemu dojít. Takže není vaší povinností s náma jet? Já vím, proč to dělám. Tady ještě teple. Stopy krve, pořezal se vocku. To už je druhý auto, grázl. Pořádně sfetovaný. Poručíku, nesáhejte nám tam na nic. Jo. Nic. Pak si utek do lesa. To je docela dobře možný. Já myslím, že ne. Proč? Do Kežovic to má 4 kilometry, tam může nasednout na vlak nebo na autobuse nebo ukrást jiný auto. Ale cesty jsou uzavřený. Tak to vezme Polma. V lese je ztracený, musí co nejdá odsud pryč. Jednička, jednička. Já 24. Uvažujete celkem správně, ale on tak neuvažuje. Utek do lesa. Vystopujem ho, obklíčíme a on se bouchne. Tak to bejvá. Čím větší ranař, tím větší zbabělec. Jen se na něj podívejte. Opakuji, 4 kilometry před Kežovicema.
Tady vystoupil z vozu. Ten les se táhne asi 3 kilometry na západ. Je to velice nepřehledný terén. Obklíčíme celý ten les. A co když jel jinam? Tak ho chytneme jinde. Soudruhu majore, do tohoto prostoru jsem poslal poručíka Horáka s několika nováčky. Ověřte u vašich hlídek, jestli je neviděli. Rozumím, zůstávám napříjmu. Máme tady počkat. Na křižovatce jsou vojáci MV, budou pročesávat les. Jo, taky od nich přišlo hlášení, že hledají nějakého poručíka Horáka. Má se okamžitě hlásit majoru Janskému. No jo, tak to já budu muset jít. Hodně zdaru. Majore, poručík Strnad. Zajistili jsme odcizené vozidlo a při prohlídce okolí jsme našli tady ten zakrvácený kapesník. Soudruhu majore, tak to spustíme. Pořezal se vosku. Rota na můj povel! Zasednou! Saďte psa na stopu. Zabezpečí. Jsi chytil stopu toho vašeho poručíka, soudruhu majore? Kterého? No jel s námi už od křižovatky.
Když jsem mu řekl o tom vašem hlášení, tak odešel do Keřovic. Aha, já vím. Vyboural jsem se na motorce tady před městem. A nechcete se umýt? Ne, to je dobrý. Musím rychle zpátky, čekají tam esenbáci. Díky. Jestli u mě cekneš, Slavo, rozstřelím tě na cucky. Prosím vás, nemohl bych si tady někde opláknout ruce. Nám neteče voda. Aha. No a něco, co... No, třeba... To. Kolik jsem vám dlužný? Ne, kolik jsem vám dlužný, kolik zaplatím. Jste mi dal... Ne, já jsem... Promiňte. Mně není dobře. A můžu vám nějak pomoct? Ne, to je dobrý. To vypadni. Prosím vás, já.
Ty hajzle, dej ty pracky nahoru. Ale rychle. Slyšíš? Postav se k vednám. Dělej! Že došlo k tomu neštěstí, ale myslel jsem, chtěl jsem jen to nejlepší, věřte mi. Všecko? Ano. Tak jděte ven, soudru, poručíku, a čekejte, až budete zavolán. Milane. Co se vlastně stalo? Poručík Horák se bez rozkazu a o své újmě zapojil do akce, ve které neměl co dělat. Nezodpovědně vystavil vojáky krajnímu nebezpečí a tím zavinil smrt jednoho a těžké zranění druhého z nich. Svévolně opustil jednotku svěřenou jeho velení. Neuposlechl rozkaz, který mu byl znám, a pokračoval v nezodpovědném počínání. Proto navrhuji, aby poručík Horák byl exemplárně potrestán. Ještě někdo? Nadporučík Dlouhý. Soudruzi, poručík Horák se iniciativně zapojil do stíhání nebezpečného vraha, který na svém útěku mohl způsobit smrt mnoha dalších lidí. Jak známo z protokolu a svědeckých výpovědí, v akci, která bohužel skončila tak nešťastně, vystoupil s maximální odvahou. A plně chápu pohnutky, které ho vedly i potom ke stíhání zločince. Žádný z nás, soudruzi, podle mého názoru, by nemohl jednat jinak. S maximální odvahou a osobně se zapojil do stíhání vraha. A za jiných okolností všechno mohlo dopadnout hůř a s daleko většími oběťmi. Proto navrhuji, to říkám s plnou zodpovědností, aby byl poručík Horák vyznamenán. A závěry, soudruzi? Vždycky jsem věřil, že se jednou dostane na mistrovství republiky.
Byl to skvělý bojovník. Milane, ty jsi to přece nezavinil. Je to moje vina. To není pravda. Obojí je pravda. Jenomže já si do smrti nesrovnám, která je pravdivější. Soudru poručíku.